Čert a káča. Jak bych měl s tou dnešní pohádkou začít? Možná otázkou, jestli znáte káču. Ne, tak to buďte rádi. Káča bydlela v hezké chalupě na konci jedné vesnice. Žila si dobře, to si nemohla stěžovat, ale přátelé neměla. Ostatně kdo by vyhledával lakomou káču. A kdyby jenom lakomou. Ona byla ještě ke všemu dost hádavá když byla tak říkajíc ve formě, dokázala se hádat třeba za tři ženské. Nedivme se proto, že s ní ani žádný mládenec nechtěl mít nic společného. Vždyť by od ní každý hned utekl. Káča by si ale pohledného mladíka v chalupě moc přála. Každou sobotu proto chodila na vesnickou tancovačku. A co myslíte? Vyzval někdo k tanci? Kde pak? Všechny dívky se alespoň jednou zatočily v kole, jen ona vždy zůstala na oce. Jednoho sobotního odpoledne se Káča opět připravovala na tancovačku. V jednu chvíli se na sebe zadívala do zrcadla a řekla. To by v tom byl čert, abych si dnes s nějakým pěkným mládencem nezatančila. Mladá jsem a hezká taky. A že jsem hádavá a lakomá, to přece není na první pohled vidět. Jen to dořekla, venku zahřmělo z čistého nebe. U všech rohatejch, abych tak ještě zmokla, pomyslela si káča. Upravila si copy a už utíkala k muzice. Tam už byla zábava v plném proudu. Všichni se smáli, povídali si a tancovali. Jenom káča zase zůstala sedět v koutě. Jako kdyby byla jedovatá mochomůrka. Což vlastně taky pro všechny mládence byla. Najednou se v hospodě rozletěly dveře a vešel cizí myslivec. A jaký to byl krasavé. Vlasy černé jako uhel, oči ještě černější a v nich nepřehlédnutelné plamínky. Právě těmi začal pomalu, ale jistě rozehřívat znuděnou káču. Než byste řekli švec, stál neznámý mladík u káči. Káča myslela, že se samou radostí pomine. Dobře věděla, jaký ostatní děvčata pozornost tajemného neznámého závidí. To poznala hned. Smím prosit Kačenko? řekl tím nejsametovějším hlasem myslivec. Káča se nenechala zaskočit tím, že zná její jméno. Chtěla si přece tolik zatancovat. A na vyptávání nebyl čas. Neváhala proto, skočila myslivečkovi do náruče a už se ho nepustila. A vydrželo jí to až do večera. Když se před hospodou loučili, řekla Káča smutně, myslivečku, s tebou bych tancovala třeba na pořád. Ale to se ti může klidně splnit, Kačenko, zasmál se myslivec. Skoč mi na záda a uvidíš. Jak to Káča udělala, Proměnil se myslivec v čerta a už s ní uháněl jako s větrem ozávu. A co myslíte, děti? Kam měl asi takový čert naspěch? Hadáte správně? Do pekla. Člověk by řekl, že by se káča měla bát. Ale jí to bylo úplně jedno. Hlavně, že měla konečně nápadníka. Držela se čerta jako klíště, i když smrděl kouřem. Nepustila se ho ani když prolétali pekelnou bránou. Až tak měla káča pro strach uděláno. Ani deset čertů mu ji ze zad nesundalo. Čert už začínal být unavený. Chtělo se mu spát, a to čerti nikdy nespí. Tolik mu dala káča zabrat. Nakonec se celý zoufalý odebral proradu za Luciferem a jak jinak než skáčou na záde. Když mu všechno vypověděl, Lucifer jenom pokýval hlavou. Prohlédl si káču přes brýle, on totiž na stará kolena trochu hůř viděl. Však mu už taky bylo pár set let. A potom řekl hromovým hlasem. Nedá se nic dělat, co jsi si navařil, musíš taky sníst. Já jsem vás moc krát varoval, abyste si se smrtelníky nezahrávali. Upaluj zpátky na zem a tam se koukej káči zbavit. Proto ani v pekle není místo. Čert zaprskal a začal se hrabat zpátky na zem. A dělal, co dělal, káča byla jako přilepená. Na zemi se čert zase proměnil v člověka to proto, aby kolem jdoucím zbytečně nenaháněl hrůzu. A navíc, kdyby zůstal v Čertovském, těžko by se dočkal pomoci. S těžkým závažím na zádech se pomalu došoural k ohradě plné oveček. Hlídal je Ovčák a pískal si u toho na píšťalku. Když dopískal písničku a dost se na Čerta vynadíval, zeptal se zvědavě: Co pak to neseš na zádech? Já myslím, že tohle závaží by klidně mohlo chodit po svých. Čert smutně Ovčákovi vyprávěl, že šel jen tak kolem vesnice a najednou mu tahle ženská skočila na záda. A nechce se ho za žádnou cenu pustit. Řekl si tedy, že ji odnese do nejbližší vesnice a tam poprosí kováře, aby ji odtrhli třeba i párem koní. Jenže už se mu začínají podlamovat nohy a nemůže dál. Čert si sice vymýšlel, ale byl tak přesvědčivý, že mu dobrosrdečný ovčák uvěřil. Káča neřekla ani slovo, jen se možná ještě víc přitiskla k čertovi. Máš to ale pořádné trápení, řekl Ovčák. Tak já tě s ním trochu pomůžu a kousek ji poponesu. Placli si s čertem a ovčák začal přemlouvat káču, aby mu přelezla na záda. Popravdě nemusel se moc snažit. Káča si dokázala rychle spočítat, že je lepší zůstat na krku ovčákovi než smradlavému čertovi. Raz, dva, tři a už seděla na ovčákových zádech. Ten se vydal směrem k vesnici, ale brzy začal své dobroty litovat. Káča byla těžší, než se zdálo. Navíc v kožichu, který si ráno oblékl, mu začalo být pořádně horko. Jak šel kolem rybníka, dostal nápad opatrně si rozepnul první, druhý i třetí knoflík. Nenápadně se přitom podíval na káču, ale ta nic netušila. Pomalu tedy vytáhl z kožichu pravou ruku, potom i levou. A když šli po hrázi, ovčáky i s kožichem schodil do rybníka. Ozvalo se jen žbluňknutí a káča se i s kožichem koupala v rybníku. Ovčák ani vteřinu neváhal, vzal nohy na ramena a pospíchal za svými ovečkami. Tam na něj odevzdaně čekal čert. Ovčák mu ještě celý zadýchaný začal vyprávět, jak se káči zbavil. Čert si zhluboka oddechl. A pak se společně zasmáli při představě koupající se káči v kožichu. Na rozloučenou povídá čert Ovčákovi. Až přijde správná chvíle, Určitě se ti za tvoji pomoc odměním. Víš, nejsem tak docela obyčejný člověk, jak si asi nejspíš myslíš. Jsem čert a mým domovem je peklo. Potom mávl rukou a už z něho byl zase rohatý, který uháněl do pekla. Ovčák byl rád, že z takového nečekaného dobrodružství ve zdraví vyvázl. To ale ještě netušil, jak brzy se s čertem zase shledá. Celému kraji, ze kterého pocházejí čerti, mokrá káča a hodný ovčák, vládnul hloupí kníže a jeho dva prolhaní rádcové. Jedním slovem lumpové. Moc rádi vymýšleli, jak okrást obyčejné lidi i samotného knížete. Ten nebyl o moc lepší než jeho rádcové. Myslel jen na bohatství a nechal se rádci snadno oklamat. Všichni v kraji si přáli jenom jedno, aby je všechny čert odnesl do pekla. Tohle své přání opakovalo potichu a někdy i nahlas čím dál víc lidí. Až se to doneslo i do pekla. Lucifer se podíval do knihy hříchů. Přeleštěl si brýle a rozhodl. Až bude na nebi půlka měsíce, odnese čert do pekla oba knížecí rádce. A až bude měsíc v úplňku, doběhne taky pro samotného knížete. Nikdo pořádně neví, jak se zpráva z pekla dostala až na zámek. Možná ji vyštěbetali vrabci nebo nějaká místní povídavá bába. V každém případě kníže i rádcové měli pěkně nahnáno. Naše dva vykutálené rádce Luciferu v pláne natolik vyděsil, že se rozhodli okamžitě odjet na svá tajná panství. Nechali tam zatlouc všechna okna. Veškeré obrazy, zlaťáky a drahé kamení dali zamknout do nejtemnějších místností na sto západu. U žádných dveří nechyběl voják a samotnou bránu hlídal celý regiment vojáků. Pak už nezbývalo nic jiného, než čekat, až oblohu rozáří půlka měsíce. Ptáte se, co kníže? Jak ten se snažil ztratit z Luciferova dosahu? Víte, On na to šel trochu jinak. Kníže ve skutečnosti nebyl tak hloupý, jen dal na rady špatných rádců. Rozhodl se tedy, že se polepší. Nakonec by to mohlo udělat dobrý dojem nejen na Lucifera, ale na celé peklo a také na jeho podané. Celé knížectví by si zasloužilo více poctivosti. Začal se tedy o své podané náležitě starat, byl spravedlivý a dobrým skutkům se nevyhýbal. Velmi brzy si proto lidé začali vykládat, jak moc se změnil k lepšímu. O tom všem ale Ovčák nic nevěděl. Daleko v horách se staral jenom o své ovečky a o problémech knížete a jeho dvou rádců neměl ani pár. Jednoho odpoledne se u jeho ohrady náhle objevil čert. Přišel jsem se ti odměnit za tvoji pomoc, jak jsem slíbil, zavolal na ovčáka. Zítra mám do pekla odnést dva knížecí rádce. To bude na nebi zářit půlka měsíce. Já se ale rozhodl, že to s nimi sehrajeme už dnes. Tak nějak na nečisto, chápeš? Dnes tedy všechno dobře dopadne. Ty je přede mnou zachráníš a oni se ti štědře odmění. Souhlasíš? Tím budeme spolu vyrovnáni. Čerte, ty teda umíš držet slovo. To si nechám líbit, řekl a vydali se na cestu. Jak se domluvili, tak se také stalo. Čert se na prvním spanství zmocnil chamtivého rádce. Ten ze všech sil křičel, čerte, čerte, vždyť si mě máš odnést až zítra, máš to nějak popletené. V tu chvíli se před nimi objevil ovčák a spustil. A koukej pana, rád se pustit, tady s tou ovčáckou holí jsem už lec, kterému čertovi pořádně zatopil. Čert se na oko polekal a podle domluvy zmizel. Rád se klesl úlevou na kolena a ovčákovi se odvděčil dvěma pytly zlaťáků za záchranu před peklem. Ke stejné scéně došlo i na druhém panství. Ovčák si přišel dohromady ke čtyřem pytlům zlaťáků a s čertem měl tak srovnané účty. Pěkná práce, kamaráde, pochválil ho čert. Zítra si ty dva nevděčníky skutečně odnesu. A až bude měsíc v úplňku, Přijdu si také pro knížete, ale tam se nedá nic dělat. Na toho se Lucifer obzvlášť těší. Tady se mi do cesty nepleť. Ovčák přikývnul a oba se šli po svém. Zvěsti o statečném ovčákovi se rázem donesli ke knížeti. Kníže si ho nechal okamžitě povolat na zámek. Moc ho prosil, aby čerta i od něj odehnal. Ovčákovi se do toho moc nechtělo. Za knížete se ale začali přimlouvat i obyčejní lidé, prý se polepšil. Ovčák tedy slíbil, že zkusí něco vymyslet. Co nevidět, nastal úplněk. Kníže strachy drkotal zuby. Za žádnou cenu nechtěl do pekla. Doufal, že ovčák splní, co slíbil a přijde ho včas zachránit. Najednou ho z přemýšlení vytrhl hlas čerta, který stál na nádvoří a volal jeho jméno. Kníže sebral zbytky svých sil, statečně si oblékl kabát a pomalu sestupoval po schodech čertovi. Ve chvíli, kdy se ho chtěl čert zmocnit, ozvalo se zdavu: Uteč, uteč, nebo s tebou bude vážně zle! Byl to Ovčák. Čert se zamračil. Na chvíli pustil knížete a došel k ovčákovi. Nahnul se k němu a do ucha mu pošeptal. Ovčáku, ty jsi zapomněl, co jsem ti říkal. Nepleť se mi do cesty, nebo tě vezmu do pekla společně s knížetem. Ovčák se ale nedal a nahlas povídá. Kamaráde, na nic jsem nezapomněl. Mě vůbec nejde o knížete, ale v patách mám káču. Tu káču, která se tě nechtěla pustit. Nějak se dozvěděla, že tu dneska budeš a chce ti zase skočit na záda. No, co vám budu povídat? Jak čert uslyšel okáče, nechal knížete knížetem a zmizel jako pára nad hrncem. Kníže ovčákovi moc děkoval a udělal z něj svého nového rádce. Ovčák rád souhlasil, byl poctivý, dobře knížeti radil a o chudé lidi se staral. Konec konců ze čtyř pytlů zlatáků si nenechal jediný zlaták. Všechny je rozdělil mezi ty, kteří je potřebovali. Však to byli ti, od kterých je chamtiví rádcové beze studu brali.